Socha se může stát záchytným bodem v krajině, kotvou v prázdnotě, ale i vetřelcem z kamene či kovu, který se stane součástí našeho života. Tohle je moje poslední věc. Nacházím se vlastně v určitém otevřeném hrobu, v prostoru, který je velmi minimalisticky zpracovaný. Chytám se tam spíš prvků, které jsou při samotném pohřbívání, kdy vlastně se vykope jáma a nahoru se dávají dřeva, po kterých se pak spouští samotná rakev. Tak tohle je takový vlastně imaginární prostor, který si můžeme vlastně představit. Zároveň to má takový východní trošku prvky tím, že je to jako zavěšený a celý ten jako pohřeb je takový vzdušnější a pro mě je to teď takový jako novej nástřel na památník pro Jana Palacha. Tohle je takový moje útočiště, kde vlastně mám schované všechny věci, pracuju tady na nich, mám tady spoustu fetišů, s kterýma dělám sochy a tady mám třeba zajíce, který vlastně není ze záclonou, ale vztahuje se právě k neonovýmu lesu a vrací se domů. Takže já tady mám sice nějaký zázemí, ale cítím se stejně vlastně jako ten zajíc, který přijde z vesnice takhle do Prahy a říká si, ježišmarja, co tady vlastně jako se děje všecko. A už vlastně nemá ten svůj les. Je to vlastně starší práce, kterou jsem dělala v roce 2011, tuším. A teď vlastně už ty věci vlastně cítím jinak, už jsem v Praze díl. Ale zároveň tyhle ty útočiště vlastně tady máme dost stejný. Takže moje práce se ubírá v tomhletom prostoru, kterým můžu volně pracovat a je velmi inspirativní a jeho historie sahá až do 19. století. Moje současná tvorba se soustředí na sochařinu, teda snažím se dělat sochu, zároveň jsem teda začala vycházet z malby, ale ta mi nestačila, protože byla velmi plošná. A vlastně líbí se mi spíš víc 3D objektů, který si můžu ošahat a můžu s ním vlastně nějak dál pracovat. A co je pro mě důležitý, jsou hlavně materiály a vlastně uvědomit si to, odkud ta myšlenka přichází, co vlastně jakoby měla poskytovat a taky vlastně jakoby stejně uspůsobit v materiálu. Tedy proto jsem třeba začala dělat kořeny, protože se ráda vracím ke své domovině a tam prostě přehršle jako lesů a vlastně ten materiál je mi velmi příjemný a samotná ta hmota vlastně už nějakým způsobem roste a je sochařská, zároveň ji nemůžu ničím nahradit vlastně. Tak třeba tady můžeme vidět sochy, které jsem dělala na bakalářskou práci na škole umělecko-průmyslové. Tady bylo důležité, že jsem se chytala samotného prostoru, což byla židovská vila pevnostní 6. A tam vlastně byly nainstalované tyhle ty tři figury v takových pozicích. Jejich tváře směřovaly do jednoho bodu a pro mě je tam důležité, že vlastně se snažím nějakým způsobem neverbálně komunikovat jinak. Takže vlastně sochy komunikují prsty, které se samotný ubrušou a vzniká tam na podlaze jakási kresba. Takže vlastně sochy ubíhají a kresba zůstává a prst se destruuje. Takže to vlastně komunikace za tím, že i se sám vlastně člověk ublíží. A jejich tváře jsem schválně zakryla, protože samotný ty černí vlasy v určitý jako tý židovský vile mi přišly hrozně zajímavý. A tam vlastně samotná ta instalace byla uzavřená takýma paravánovýma dveřma, které byly zasklený, takže člověk, když tam uvnitř přišel, tak vlastně měl pocit, že neotevře ty dveře a nepůjde k tím sochám vlastně dovnitř, měl takovou jako určitou obavu. To byl prostor, kterým se žijou tyhle ty sochy vlastně sami o sobě. Tady už můžeme vidět pouhý pozůstatky po Václavu Klausovi.
Vlastně jednalo se o akci, která byla vytvořena na klauzuru na Uměleckoprůmyslové škole v Praze v roce 2010. Byla jsem v prvním ročníku a to, že vlastně se snažím do materiálu dát samotnou myšlenku, tak mě naštval Václav Klaus s jeho argumentama ohledně globálního oteplování. Tak říkám, sakra, proč to ještě někdo neudělal, tak ho udělám z ledu. Nemyslím, že to nějaká hrozně jako hluboká myšlenka, ale přišlo mi to vlastně docela jako takový groteskní a vtipný. Tak jsme vlastně měli výstavu na úřadě vlády, kde tady Václava Klause teda nechtěli, ale udělali jsme happening a vzala jsem hlavu Václava Klause a vystavila jsem ji na tamní fontáně, kde se sama roztýkala. Ohlasy na to byly docela zajímavý, jak z úřadu vlády, kde teda paní kurátorka říkala, co to jako panu Klausovi vysvětlíme, že nám tady jako ta je jeho hlava. A vlastně samotná tahle ta skulptura se tam roztýkala po dobu 12 dnů, kdy jsem každý den obměňovala novou a novou hlavu. Kombinace dřeva, který má velmi organickou strukturu a designovýho tvaru, tak tohle je stromový falus. Chtěla jsem vlastně trošku se přiblížit a zachytit to, jaký mají stromy vlastně skulinky, který vypadá jak dámský přirození, tak jsem si říkala, že vlastně žádný takovýhle vlastně mužský element tam není, tak jsem vlastně začala vytvářet takovejhle stromovej cosi, a který vlastně samotný ty stromy, který ví, co se odehrává pod jejich větvema, pod jejich korunama, tak vlastně koukají na ty lidi, co tam všechno provádějí, tak jsem ho vlastně celý samotný ten strom trošku jako přiblížila a poličtila. Tady je vlastně zachycený v samotný ejakulaci, kdy vlastně se sám vysune z jakýhosi vlastně pařezu nebo jako z větve a vlastně vytvoří tenhle ten nádherný designový tvar. Trošku jsem se začala věnovat funerální skulptuře. Myslím, že hřbitov na Olšanech je nejhezčí galerie, kterou jsem kdy viděla. A to mě vlastně nutí se koukat na jednoduchý geometrický prvky v architektuře a snažit se vlastně propojit zase s figurativní tvorbou, jakož to třeba vytváření piet, který se vlastně obrací k samotnému náhrobku. A vlastně chlad toho kamene je pro mě hrozně intenzivní a velmi duchovní. Takže moje současná práce se teď bude ubíhat spíš tímhleto depresivnějším směrem, který ale zároveň vnímám dost pozitivně a nechci umírat nějak. We share the things that I want to throw away, things you cannot live with, they will never be important to me. Tvorba byla poměrně různorodá už během studií a nakonec zakotvila u něčeho, co já považuji pořád za sochařství nebo za něco, k čemu se sochařství, pozornost sochařství upíná. To rodinné prostředí podmínilo tu tvorbu jenom takovým jako kuriozním způsobem, že jsem žil s pocitem, že budu sochař, jak jsem říkal, netušil jsem, co to vlastně obnáší.
A druhá věc, co to zapříčinilo, že můj táta začal pracovat v 50. 60. letech logicky se svojí generací. Nějakým způsobem ta tvorba ustala, ale to dílo zůstalo. Bylo deponované nedaleko místa, kde jsem bydlel jako opatroníč. A já jsem vlastně vyrůstal ne vedle živého sochařského ateliéru, ale vyrůstal jsem vedle depozitáře. Jak jsem později vlastně nazval ten projekt v Benátkách, vedle spícího města nebo takových fantomů, který se mi tam jako zdály, objevovali. A bylo to prostředí pro mě magický, nejen tou rodinou paralelou nebo tou blízkostí rodinou, ale i vůbec osudem díla jako takového, že jistě spoustu autorů je ovlivněno nejen kvalitou a svým nasazením, ale je ovlivněno i různými náhodami, šťastnými osudy nebo nešťastnými situacemi, které tu tvorbu nějakým způsobem třeba zarazejí nebo naopak posunou dopředu. Já jsem tátu zažil opravdu jako milujícího otce ve svém dětství, ale později už jsem ho neznal, protože nebyl. Takže to rekonstruování pomocí dialogu toho díla nebo rekonstruování nějakého dialogu pak byl skvělý materiál pro ty Benátky. Instalace Východ-Západ vznikla logicky z toho, že jsem byl přizván vlastně do finále ceny Jindřicha Hlubeckého už v loňském roce. A jako každý z finalistů jsme měli vytvořit nějakou instalaci, na základě které se jako porota společně s portfoliem a staršími pracemi rozhodne. A nakonec jsem měl k dispozici kratší stěny, malé dvorany Veletržního paláce, kde se výstava odehrávala. A ten palác je sám o sobě hrozně krásný. A mě vždycky, samozřejmě, jak jsem říkal, zajímá prostor a architektura. Spoustu lidí se mě ptá na to, jestli nelituji toho, že po skončení mých výstav většinou ty věci zanikají a končí v kontejnerech nebo se rozbíjí. A jestli vůbec je to jako v sochařství. Já si myslím, že sochařství, jakmile se pracuje jako s hmotou, třetím rozměrem nebo s prostorem nebo s objektem, který člověk může obejít, tak je to sochařství. Často já pracuji i jako s historií nebo pracuji s nějakými jako souvislostmi historie sochařství a určitě bych v tom neviděl, jako, že by jedna nebo druhý, první nebo druhý přístup byl špatně. Jako to tradičnější sochařství je třeba pro nás nebo pro nějaký okruh tradiční, ale zase, když se podíváme do zahraničí, tak zdaleka jako přístup, který používám já, není nějaký inovativní, nový nebo netradiční. To ten typ, se kterým já se zabývám, to znamená, že vytvářím prostorové instalace nebo site-specific instalace, které reagují na konkrétní prostor, na jeho jako fyzický, prostorový, ale i sociální nebo historický podmínky, tak opět jako není až tak jako nový přístup. A co se týče toho konce nebo toho té životnosti té věci nebo i fyzického přežití, tak jednak úplně jednoduše ty věci pokračují dál, fungují v dokumentaci, fungují z nějakých jako útržků z těch výstav, které jako i zůstávají částečně. A konec konců vlastně pro mě, on se mi často stává, že mi nějaký galerista osloví, že to je jako pěkná kostka, že se mu líbí ta vestavba, jestli by tam nemohlo zůstat díl, a naopak já ho musím přesvědčovat, aby to odstranil, protože i ten konec s koncem té výstavy má smysl a pro mě jako uzavírá vlastně nějakou jako existenci nebo ohraničuje tvar té věci. Já o své roli pedagoga vlastně nerad mluvím takhle veřejně, protože ty zásluhy jsou na straně těch studentů nebo práce na nich a pro mě ta role je nesmírně zodpovědná a pořád jako nezvyklá nebo pořád se snažím nedělat chyby, ale zároveň jako ta moje metoda jednak spočívá v tom, že nejsem hlava toho ateliéru, tak jak bývá zvykem, jsem spolu hlava s mojí kolegyní Edity Řápkovou, která je teoretička. Myslím, že ten model praktikujícího umělce, který relativně vystavuje, plus teoretika, který má skvělý cit i pro instalaci výstav, vynikající zkušenosti jako s prací se sochami, objektem, je právě ideální, že ty studenti jako zažívají nejen dialog s námi a konzultace běžný, ale zažívají i můžou vlastně na naší praxi vidět, jak asi to funguje, znají naše názory a mají možnosti vytvořit svoje názory. S příchodem Edit a Dominika to vlastně to trochu jako změnilo v tom, že oni spíš chtějí od nás nějaké jako kontinuální přemýšlení a chtějí, aby jsme prostě spíš jako ne, ani tak se jako nemuseli úplně jakoby zavírat do nějakého jako nějaký jednotné formy, ale spíš, aby jsme jako přemýšleli o těch věcech a věděli, proč to děláme a jakoby si spíš jako nastartovali takový prostě proces v tom uvažování, který jakoby směřuje někam dál, jako do nějaké delší doby, kdy vlastně ten člověk jako může vlastně postavit to, co dělá tu práci na tom jako na tom svým přemýšlením kontinuálním. Že to vlastně není
taková jako zpráva jednoduchá, ale že jo, spíš jako nějaká hloubka v tom čase, že tam prostě člověk jako teď dělá tohle a pak mu dojde, že udělal vlastně, že to má jako, jako dává nějaký smysl s tím, co bude dělat potom. Pracuji jako na tísňové linice 112, což jako je pod hasičským záchranným sborem. A vlastně jsem jakoby už dlouhodobě jakoby zpracovával tohleto téma, tak jsem si vlastně rozhodl, že udělám nějakou takovou jako, jako že zpracuju to téma toho hasičství, jako té jako to, duše toho hasiče vlastně, nebo nějakého takového prostě psychologického jako prahu nebo něčeho takového, kdy jako co se děje vlastně v těch hlavách těch hasičů. Ty moje věci, které dělám, většinou jako vychází z nějaké jako reální zkušenosti. Další věc, kterou jsem vlastně dělal pod vedením Krištofa Kintery, byla socha, která vznikla zase jako na Art Semester, byla to socha, která se jmenuje Bohyně 390 km v hodině. Takže to vlastně to tematicky jakoby má jako spojitost s tím veřejným prostorem, že to vychází z nějaký dopravní situace, kdy jsme prostě se pohybovali na náplavce a v okolí a tam jsem vlastně tu sochu dělal na Jiráskovo náměstí, kde ona stála ze začátku. A tam je taková socha toho Jiráska, vedle toho je taková kašna, která tam už byla dřív, takže celý to je takový divně tam usazený do té architektury, že tam jsou takové dvě věci, které úplně podle mě vedle sebe ani nemusely, ale jsou tam. Tak jsem využil té kašny, která tam byla, a na tu jsem umístil sochu, která měla představovat takovou jako prostě dopravní bohyni a paní. Prostě dal jsem do ruky značku, kterou jsem pohnul, že je taková jako naštvaná na ty motoristy prostě, a tam je důležitý to, že to místo vlastně bylo jako takový středobod jako toho té Prahy pro ty jako když se jezdá z Brna do Prahy, tam je třeba 70 km, tak v jistý době to bylo právě do tohohle toho místa, že to vlastně byl takový střed toho jako té Prahy, kam jako mířily všechny ty kilometry z toho okolí. Já vlastně nevycházím tak úplně z toho, z té viděné skutečnosti, že někteří sochaři pracují s tím, co je reálné a prostě je to pro ně vlastně zdroj a pracují s tím. Já naopak pracuji spíš, co mám vevnitř, takže potřebuju vlastně ty věci ze sebe dostat co nejrychleji, ale potřebuju ty věci ze sebe dostat ven, abych je tam neměl, tak by se to dalo říct skoro. Proto dělám ty malé modely, proto dělám ty skici a tak si je jako skládám, protože za prvé si tím vytvářím jakousi banku těch nápadů a hlavně když tu myšlenku, která vlastně je na počátku té sochy, tak když já ji udělám si takovouto malou skicu, tak ji můžu prostě takhle odložit a už na tu věc nemusím myslet. Takže já ty malé sošky vlastně dělám proto, abych na ně už nemusel myslet. A když je potom příležitost, tak můžu na nich pracovat dál ve větším měřítku v jiném materiálu, který zase změní trošku obsah té věci, nebo místo, kam ta socha přijde, mění samozřejmě ten význam. No a podle takového modelu už se může pracovat vlastně na nějakém výsledku. No. A to soché ze dřeva, já nemůžu říct, že bych dřevo úplně nějak měl rád, i když dělám teda hodně se dřevem, ale já ten materiál jako rád ovládám. No, nepracuju tak, že bych se tím materiálem nechal nějak extra vést, nebo spíš ho tak jako trošku znásilňuju a to dřevo se mě dost jako brání. Ono si dělá pořád co chce a roste nějakým směrem, já se tomu musím přizpůsobovat a to mě jako netěší. No. To je taková. Takže s ním pak všelijak zápasím, jak tady, že ho to skládám z různých kousků a snažím se ho prostě zvládnout tak, aby dělalo přesně to, co potřebuji. Oni ty sochy, i když jedna je tam jako víc figurální, jiná je méně figurální, je ta jako rozdílnost v těch formách, ta je jenom taková vnějšková. Oni ty sochy jsou všechny
Jako s troškou nadsázky bych mohl říct, že téměř všechny sochy, co tady mám, jsou vlastně na jedno téma. Sice se trošku jako bojím používat toho slova jako duchovní, ale nebo ono je tak lehce si dá to slovo zprofanovat nebo nějak ho zdevalvovat, takže ho až tak moc používat nechci, ale je pravda, že na nic jiného při té svojí práci ani nemyslím, takže asi by to mělo zaznít. Ať už jsou to dost konkrétní ilustrace některých, někdy i přímo biblických textů, a někdy jsou to jenom nějaké symbolické vyjádření nějakého pocitu, nějaké cesty třeba, tady, tak prostě to téma je vlastně pořád stejné skoro. Fascinovaly staré kultury, jo? A hlavně mě zajímaly různý oltáře a obětní kameny a takový jako takový mysteriózně morbidní prostě místečka, který jako člověk ani nechce vědět, co se tam všecko dělo, ale nicméně to fascinuje. Plus mě vždycky fascinovaly takový ty kameny někde v nemocnicích, takový ty desky na prosektůře, které byly většinou z kamene a měly takový žlábky a ty odváděly tu tekutinu z toho těla, když to tam pitvali, že jo, ty smrtelníky, které už zemřeli. A tak se spojily tyhle dvě jakoby fascinace s těma morbidníma, že jo, pro kamenama z prosektur plus těma jakoby obětníma šutrama, a vznikla tato série těch postav vybroušených do balvanu. To je takový odkaz na ty staré kultury. Já už jsem v té žule prodělal několik takových fází. Měl jsem fázi úplně striktně geometrického pojetí, třídimenzionálního, protože jsem používal jsem ve fabrice velký kotoučový pily nebo takzvaný jádrový vrtání a tak. Tak to už mám za sebou. Dělal jsem taky jenom díry do kamene, měl jsem kámen provrtaný ze všech stran, že jo, který ztratil půlku své hmotnosti a občas se mi taky zhroutil, že jo, prostě, protože to nevydrželo vlastní váhu. Tadyhle jsou takové věci právě z té série, jestli děti tady vždycky si do toho ukládají kamínky, to se mi líbí. Tak to jsou takové obětní kameny, jo. To jsem ještě používal hodně ty technické věci a fascinovaly mě prostě geometrické zásahy do bloku. Tak to jsem tady dal jeden z těchto těch starších. Támhle je další takovej. Tadyhle, to je úplně ještě z té období, kdy jsem vrtal. A z té strany jsou takový díry, že jo, to je celý dutý ten kámen. A to mě inspiroval, k tomuhle mě inspiroval taková věc, jako jsou pánský pisoáry, jo. Tady tenhle žláb, ten je zase z ruský žuly. To je, ta vynikne, když je mokrá, jo. Ono to je taky myšlený na vodu. To mi tenkrát řekli v té firmě, kde to měli zarostlý v kopřivách, že to tam mají asi 20 let, ať si to vezmu, že vůbec nevědí, co to je. A já jsem viděl na jednom místečku, že tam se zajiskřil takový zeleno-modro až skoro do fialova krystal. A hned jsem věděl, že to je tato ruská žula. Jo, mimochodem, na každém tom kameni jsou někde fleky, ne krve. Protože jak člověk seká, že jo, tak většinou tadyhle na té části ruky se mu zasekávají ty opravdu super ostrý úlomky žuly. Takže během jednoho dne už tady jako různě tečou takový pramínky krve, tak se vždycky otíram o kámen. Říkám, je lepší než podpis je tam rovnou dát svoje DNA na ty kameny. Takže každý má někde nějaký místečko, těžko bych to hledal, ale tady je ještě DNA moje tehdejší přítelkyně jedné baletky, která to na jedné vernisáži jakoby předváděla ten kámen.
a skákala po něm a lehala si a různě se o něj otírala tak dlouho, až začala krvácet, takže se tam taky otřela její krev. No. Jo, tadyhle jsem vám chtěl říct, k této vaně, to je zajímavá věc. To jsem udělal, je to, tady to je trošku mělčí, z druhé strany to je daleko hlubší a to jsem tenkrát dělal skoro rok. Opravdu jsem se na tom jako udřel, takřka, onemocněl jsem z toho. Ale říkal jsem si, že jako příspěvek k bytové krizi pro nějaký milence, že musím se k tomu vyjádřit, takže jsem vyrobil tenhle kámen s těma třema otvorama. Jako, tři otvory musí stačit. Každý se s tím musí nějak poradit. No. Tadyhle ten, to je čedič. Jo. A to je opravdu krystal. Takhle to roste, nebo rostlo statisíce let, nebo spíš statisíce, miliony. A je to poblíž Chebu, je lom, kde mají ještě větší průměry těch krystalů. A sice tak velký, že se jim nevejdou už ani do drtičky, v který vyrábějí štěrk na německé silnice zpravidla. Tak z takového krásného šutru se dělá štěrk, aby bylo jasné. No já jsem si vyrobil takový kámen dotekovej na mých pět prstů. I'm your man. Když v roce 2008 tady proběhla revitalizace, která stála asi 25 milionů korun a v rámci té revitalizace byly odstraněny čtyři sochy. A to mě vlastně nějakým způsobem namíchlo, takže jsem založil prostě umělecký projekt ve Třelci a Volavky, který vlastně začal tím, že jsme nějakým způsobem dokumentovali ty výtvarné díla. A přitom jsme samozřejmě zjistili, jak obrovské množství těch věcí zaniká. My si to můžeme vlastně představit na nějakých číslech, že mezi rokem 70 a 90 jenom v Praze bylo zrealizováno 1800 výtvarných realizací ve veřejném prostoru. 1800 výtvarných realizací ve veřejném prostoru. A po roce 89, nebo respektive po roce 91, kdy zaniká po roce 91 jenom 56, takže to jsou naprosto nepoměřitelné čísla. A z toho samozřejmě můžeme říct, že každém období 90 věcí, které vzniká, tak jsou poplatné své době a svoji dobu nějakým způsobem nepřevyšují. Ale 10% je geniální, který tu svoji dobu převyšel. Ale když máte 10% z 1800 výtvarných realizací a máte 10% z 56, tak vlastně porovnáváme naprosto neporovnatelné. Jedna z metod, který používáme při tom nějakým způsobem poukázat na ty ohrožené památky, je i metoda, kterou jsme si pracovně nazvali Straßenkunst. Vlastně děláme takový dočasný intervence do těch plastik, které jsou nějakým způsobem v ohrožení anebo nějakým způsobem komentují, jaký je ten negativní vztah třeba té veřejnosti k těmto památkám a tak dále. Takže jeden z prvních projektů, který jsme dělali vlastně po té takzvané revitalizaci, která tady proběhla a byly odstraněny několik kvalitních soch od tak jako významných autorů, jako je Bohumil Zemánek nebo Hladký nebo Zdeněk Němeček, tak jsme vlastně na to reagovali tím, že jsme na sochu, která tady zůstala po té divoké revitalizaci, tak jsme vytvořili jakési geometrické ochranné nárazníkové pásmo. A tím jsme samozřejmě chtěli zaprvé jakoby fyzicky nějakým způsobem zmotnit tu potřebu, chránit tu sochu a zároveň vlastně poukázat na to, že tady takovýhle artefakty jsou. To je na tom zajímavé, že když jsme vlastně to velmi, velmi brzkých ranních hodinách v nějakých overalech, nějakých pracovních overalech jsme to vlastně oblíkali do toho plexisku, tak přišla městská policie, která se nás ptala, co tady děláme, jak jsme řekli, že zateplujeme sochu a bez jakýchkoliv problémů zase odešli. Takže jinak bych chtěl samozřejmě říct, že všechny tyhle ty intervence, které děláme, tak děláme se souhlasem autora, pokud ještě je naživu a je to jenom dočasná intervence, která by neměla překonat období 3 měsíců a další věc, že ta intervence musí být udělána tak, aby nějakým způsobem nepoškodila tu sochu. Další s projektem, který zároveň s tou baletkou tady proběhlo, že na ty místa, které těch odstraněných děl, protože jsme ty věci měli vyfotit,
ochucený, tak jsme vytvořili vlastně jejich scenografické kulisy těch děl. To znamená, že jsme ve stejné velikosti, jako byly ty sochy, je vytiskli a nalepili na dřevěnou desku, kterou jsme vyřízli do tvaru té sochy a osadili jsme to na ty původní místa, včetně plastiky, první vlastně plastiky skejťáka na světě. Tady byla vlastně kousek odsaď byla od Jaroslava Hladkýho plastika z roku 82, jako prkínkáře, teda tenkrát samozřejmě. Když vlastně nějakým způsobem komentujeme to, že v Praze za posledních 25 let nevznikla jediná regulérní veřejná sochařská soutěž, která by byla realizovaná, což je samozřejmě strašná informace, tak můžeme ale říct, že jsou tady nějaké první vlaštovky, jsou tady realizace, které samozřejmě nevznikly s tím, že by je podporovalo město nebo stát, ale jsou to nějaké intervence nebo vstupy do toho veřejného prostoru nějakých aktivistů nebo lidí, kteří nějakým způsobem vytvořili tu energii a udělali to sami za sebe. Což je třeba podle mě jako geniální dílo, nebo příklad toho je geniální dílo tady od Krištofa Kintery, který si to ovšem sám zprodukoval, sám si to zaplatil ten lokální městský úřad mu spíš házel klacky pod nohy, než by ho v té jeho aktivitě podporoval. A to můžeme si taky říct, že Krištof Kintera není žádný začátečník, ale je to opravdu renomovaný umělec. Byl navržen na cenu Jindřicha Chalupeckého, učil na Vysoké škole umělecko-průmyslové v ateliéru sochy a je to jeden z našich jakoby nejúspěšnějších vůbec sochařů té mladší generaci a je, bych řekl, už naprosto v kontextu jakoby evropským kontextu výtvarného umění. A proč si myslím, že tady tohoto dílo patří právě k tomu nejlepšímu, co od roku 89 v tom pražském veřejném prostoru vzniklo, je to, že je to právě jako neegomaniacká, velmi jemná, citlivá intervence, která je úplně na hraně jako vnímatelnosti. To znamená, že se nějakým způsobem nechce prosadit a nechce jakoby překřičet ten vizuální smog nebo reklamní smog, ale naopak je prostě pro jenom citlivýho pozorovatele v tom veřejném prostoru. A samozřejmě to její téma k tomu odpovídá, protože to má být vlastně memento mori, nebo tedy památník lidem, kteří dobrovolně ukončili svůj život skokem z Nuselského mostu. Takže je to prostě velmi, velmi, velmi jemná intervence, která jenom tím, že se vlastně změnila křivka té běžné pouliční lampy nebo běžné lampy tady v parku, tím, že se to jakoby tvarem popínavého hrášku otočila směrem nahoru na podbříšek toho Nuselského mostu, tak potom ale v noci dělá obrovský jako teatrální bombastický efekt tím, že vlastně podsvicuje podbříšek toho gigantického Nuselského mostu. Takže taková jemná intervence, ale se silným emocionálním dopadem.